Velký, ha. Pozdíčka. Jak se dostanu do kompu, když jsem zapomněl heslo? Nedostaneš. Jak nedostanu? Nedostaneš. Tak co s tím? No, můžeš to jedině přeinstalovat. Ale bez hesla se to nedostaneš. Jak to přeinstalovat, když se do toho nedostanu hesla? Co? Jak to můžu přeinstalovat, když se tomu nedostanu? Přes mechaniku to jedině přeinstaluješ, jo. Aha, stačím CDčko a moc snačně. No hele, nebyl to offside. Nebyl. Tam to vysvětlovali úplně přesně. Přesně tak. Takže to offside právě nebyl. A borec se právě dotknul puku až po vyjetí tamtoho frajera ze třetiny. Jsem právě o tom dneska četl článek kvůli tomu. Thank you.
Não é problema.